Jdem. Já ukážu vám holiday kolekci Pink Dolphin, a tam toho celkem hodně na to 5 minut, takže to půjde celkem rychle. Trička tam mají docela zajímavý motivy, taková krabička cigaret s vlnou a vzadu má ještě Wave Beach. Beach, aha. Z mýho úhlu tady to nejde číst. Černý tričko, takový katensiu s červeným potiskem a všitýma tady těma blokama s tím maskáčem, který si ukážem za chvilku na teplákovce. Vlastně tady je všitý ještě takový raglanový rukáv do toho krátkýho, není to úplně dlouhý, ale tříčtvrteční. Zde vypadá takhle. To je super. A vlastně v některých těch částech, kde tam jsou dva ty rukávy, tak je to taková vysoká gramáž. Mně se líbí osobně tady tyhle ty motivy. Je docela těžký triko. Je tady ten potisk, docela netypický pro Pink Dolphin. Tričko je trošku prodloužený, protože je dole zakulacený a má takovýhle rukávy, které jsou dlouhý. A má na nich takovýhle zdrasení a je to vlastně Catensius 3. Je trošku dražší a ještě vzadu takovýhle potisk. Tak je docela těžký. Další s dlouhým a černýma potiskama je tohleto. Vlastně taky box logo a na rukávech takovýhle proužek s pluskama. No, co je tady zajímavé, tahle ta teplákovka s takovým redkamu a docela hodně se podobá tomu, co nám přišlo od Meritumu pro holky. Vevnitř je tady ta česená bavlna, pas je stažený gumou a tkaničkou, je to celkem úzký ta guma, ale asi v pohodě. Takovýhle kapsy bez zapínání, vzadu jsou taky dvě kapsy bez zapínání a nohavice se trošku zužuje a je tam takováhle trošku guma, ale není to jako moc. Úplně mě stažený to není. A to mám ještě takový šedivý variantě. A tam super mekina, která má takový potisk, který je hodně tlustá vrstva, takže z toho vystupuje. A je to vlastně to takový to promo logo, to japonský. Je tady klokaní kapsa a tkanička v kapuci s kovovýma zakončeníma a zase česená bavla vevnitř. Vlastně je to o tom motivu toho masáže, než o nějakých potiskách. Co je tohleto? Pak Catensiu Mekina s kapucí a klokaní kapsou, má tady takovýhle proužky našitý. S takým opakujícím se vlastně nápisem. A je to ze tří barev, které jsou k sobě sešitý různý látky. A vevnitř vlastně ta mikina je, není ani French 4, ani ta česená bavlna, ale je to prostě to samé jako venku. Docela hezký. Rozhodně má takový zajímavý barvy. Celkem fresh. Novinka, co jsem vyzkoušel od Pink Dolphinu, jsou kalhoty, džíny. Přijdou určitě ještě nějaký na jaře, ale teďka tady máme tyhlety. Jsou takový do šedá, do modrá a tady přes stehna a přes kolena jsou trošku vyšesovaný do hněda, do žluta a přes kolena mají takovýhle zřasení a to vlastně tady sešitý. Vzadu mají na kapsách vyšitý pluska a taky jsou tady zřasený jak Moto Jeans. Takže tak, nevíš, kolik máme velikostí? 4 většinou. Tady je nejlepší teplákovka, co se mi tam líbí. Taky Catensiu a je takhle celá barevná. Toto tam šitý napříč takovýhle pruhy. Ten povrch je moc příjemný, takový pružný. Vlastně vevnitř je to takový celý froté, French 4. Vidíte tu strukturu. Takhle jsou stažený rukávy. Podobně je stažený pas, ale tam je to barevný. Tam klokaní kapsa. A ona celá ta mikina je taková trošku pružnější a ten úklad je takový volný. Až minutu. Minutu. Super. Myslím, že budeš přidat. A zbytek mám taky s tímhle tím motivem, ale v šedý variantě. Jsou tady tepláky s těma pruhama, ty pruhy jsou i na nohavicích. Tady je takový zajímavý střižení. Ten rozkrok. Takováhle mikina, kde ty pruhy jsou vlastně tady. A taková nášivka. Tohle je myslím ta samá, co byla v černý, ale je to šedivý. Takže to už jsme viděli ten pruh tady přecházející. A potom ještě tepláky. Vlastně k té mikině, co jsem měl před chvílí.
Trošku se nám to katlo, tady ten foťák má podivný nastavení. Vám ještě ukážu tyhle tepláky, které mají takhle přes kolena našitý několik bloků, tady ty modré barvy. A vzadu mají dokonce ještě pod tím potisk Against the Wave. A takhle stažený nohavice. A vevnitř jsou z té čestané bavlny. No a nakonec jsem si nechal šeltovky a úplně nejkonec velour pack, což je takový quick strike, který si vyškemrali. Z šeltovek mám tady tyhle ty ohnutý kšelty, A-framey a je tam takovýhle flanelový péčko. Takový university design a co je důležité říct, že ta čepice je vlastně manchesterová, takže nám tady zbydou možná pro mě, protože si jich budete bát a druhá barva je tahle ta burgundy. Já teda doufám, že se jich bát nebudete, protože skvěle sedějí a ty kulatý kšelty se nasvědčím dál tím víc. Pak je tady s takovým černobílým delfinním logem a na černém kanvasu. A klasik Rokoc, mám pocit, že něco podobného jsme měli v předchozí kolekci. A pak je tady takovýhle unconstructed, koruna jenom se síťkou. Tady tohle to vlastně se propadá. A na čele je takový gumová aplikace. No a poslední máme velour pack. Velour je druh materiálu, taková česaná, takový semiš. Když to znáte, a tenhle ten velour je prostě si Pingolfin vymyslel, rok to vymýšleli a až jim to v Číně vyrobili, tak z toho udělali kudoskou teplákovku, která vyšla v černý a šedivý barvě, máme tu šedivou a je k tomu, je to vlastně tahle ta hoody a je k tomu ještě tepláky. Na té mikině v podstatě nic není, je to o tom materiálu, který je prostě skvělý, je těžký. Zevnitř je vlastně takovýhle header, taková žíhaná žlutá šedá teplákovka. No a zvenku je to vlastně velour, který je šedej, trošku zelený, mění to barvy. Na dotyk je úplně jako luxusní. No, jsou tady takhle stažený ty spodky. Takhle stažená ten rukáv. A asi k tomu dám online dneska lookbook. Přímo od Pendolfinu, kde je to krásně vidět. Tepláky vypadají takhle. Nohavice se zužujou. Vevnitř je ten samý materiál. Tkanička, guma. Takže tak. Já doufám, že velour pack zmizí. A dneska se tento nahazujeme. Čau.